pojďme to pochopit. Jo? Jak, jestli chcete teď nebo potom, jak je to na vás, jak to se hradíte? Jako je to v krasovou studii, co povinné se stavit? Ano, přesně, já nevím, jakou začít. tak volně. Thank you.
budeme umizuk? Můžeme teď třeba? Jo, jo, jo. Jak si musím poděkovat, máme tady víno, krásný čardáš, takže se musím ptát, takže teď zkusím tady. Ano, já si udělám tady kubičku, která bych vám to předvedla. Můj to? Tak bych vás poprosila, jestli byste šli na druhou stranu sále. Já tady na návru takhle dlouhou budu. Já myslím, že se tak kubička drží líp. A poprosím Pavla, jestli by to jistil. Jo, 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 díky.
děkujeme, ale tu neviděnou performaci. Já bych teď...